Jsme v centru Prahy, v ulici Na Příkopě a tohle je nejvyšší patro sídla BH Securities. Vítám vás v pořadu Nad věcí, kde tentokrát budeme rozebírat americké volby. Mám tu dva odborníky, Tomáše Matušku, vedoucího obchodního oddělení BH Securities. Ahoj Tomáši. Ahoj, dobré ráno všem. A také Lukáše Kudláčka, portfolio manažera BH Securities. Ahoj Lukáši. Ahoj Štěpáne, dobré ráno všem. Máme po amerických volbách, byť ještě neznáme konečné výsledky. Jaký je vlastně, Tomáši, současný stav? Předně není ještě spočítáno, takže zatím nevíme, kdo je vítěz, ale ten stav momentální je trošku chaotický, protože vidíme sčítání v některých státech, které probíhá trošku, řeknu, nestandardně a protahuje se. Někdy si říkám, zaplať pambu za český rybníček, kde při volbě prezidenta v podstatě do několika hodin už víme, kdo vyhrál a máme jasno. Tady sice vidíme stát, který je nepoměrně větší a lidnatější, ovšem vzhledem k tomu rozložení po jednotlivých státech je trošku zarážející, že nedochází k tomu rychlejšímu sečtení a k jakési flexibilnější operaci s těmi hlasy takovým způsobem, aby ten výsledek byl znám dřív. Takže já jsem tím trošku překvapen, trošku zklamán a kdo ví, jak to bude dál, protože v tuhle chvíli ta situace stále není jasná, byť to zatím vypadá, že demokratický kandidát Biden má přece jenom o trošku lepší pozici. Mm-hmm. Kde se vlastně teďka Lukáši rozhoduje? Rozhoduje se hlavně v těch největších státech, jako je Pensylvánie, kde je 20 volitelů, kteří můžou rozhodnout volby. Tam je to velmi těsné, i když ten náskok byl dlouho pro prezidenta Trumpa velmi příznivý, tak ten náskok se hodně snížil. Pak se jedná o Georgii, kde je to v podstatě dnešním ránu, pátečním 50-50, mají úplně vyrovnaný, snad na 2000 hlasů, vyrovnanou pozici. Tady se jedná o 16 volitelů, i ty by v podstatě stačily tomu Bidenovi k vítězství, pokud by zároveň vyhrali Arizonu, kde zatím celkem slušně vede. Hodně se debatuje o Nevadě, která stále není rozhodlá, která ty výsledky teprve dodá o víkendu. A poslední je Severní Karolína, která stále ještě také není spočtená, ale kde naopak jako zase mírně vede prezident Trump. Situace se výrazně hrotí. My si můžeme všimnout, že například syn amerického prezidenta řekl, že by jeho otec měl přejít do totální války. Neřekl, jestli soudní nebo jiné. Zároveň někteří podporovatelé Donalda Trumpa hovoří o tom, že je čas vytasit zbraně. Takže to jsou velmi tvrdá slova. Proč se takhle hrotí celá situace? Já tomu na jednu stranu docela rozumím, když vidíte, že jste dosáhl v tom reálném hlasování, v tom, řeknu, fyzickém nějakých výsledků a potom na základě sčítání toho fenoménu korespondenčních hlasů se ukazuje, že ta vaše pozice vlastně tak silná není. Takže tam je velká míra frustrace. Dokážu si to představit, jak bych to sám osobně vnímal. A takže svým způsobem jakoby chápu i postoje, ty velmi razantní v tuhle chvíli, lze říci, postoje prezidenta současného. Na druhou stranu už to začíná být trošičku nedůstojné, protože jestliže tam ten systém korespondenčních hlasů funguje, je zavedený a tudíž ten doběh je takový, že oni skutečně dokáží převracet ty jednotlivé státy a ten celkový výsledek v neprospěch toho současného prezidenta, tak by neměl on přilívat až tak výrazně ten benzín do ohně tímhle tím způsobem, protože to vytváří situaci, která opravdu může směřovat k určité míře chaosu a k problémům nebo k násilí v některých státech. A to si myslím, že je zbytečné. Tak je potřeba si uvědomit, že je to úplně jiný typ národa. Oni, co se týče zbraní, oni to považují jako za na to přirozenou věc, jako my považujeme deštníky. Pro ně v podstatě je ta rétorika tím uspůsobená, tou celou historií v podstatě toho nakládání se zbraněmi v tom osobním vlastnictví, kdy tam většina lidí má okolo zbraň. Takže pro ně ve své podstatě takováhle jako až pro nás nepochopitelná rétorika může být prostě jenom součástí nějakého způsobu myšlení, který je normální. Samozřejmě, přesně jak říká Tomáš, už
v tenhle ten moment je to mírně za hranou, kdy se vyzývá k násilí ve své podstatě. Hrozí nějaký ozbrojený konflikt? Já si myslím, že ne, protože jednak Amerika má obrovskou sílu v těch národních gardách a v těch státních orgánech tak, aby zakročila dostatečně rychle. A pokud jde o tu vyhrocenou retoriku, tak ta se i co mě dala očekávat. Už ta předehra před samotnými volbami byla poměrně ostrá. Spousta lidí se vyjadřovala na obou stranách v tom smyslu, že zejména to povolební sčítání a ty následky, jakoby, že to může být problematické a to se víceméně naplňuje jenom tenhle ten scénář. Ale že bych měl nějaké větší obavy, tak to určitě ne. To si myslím, spíš že... jenom něco lokálního. Vezmeme si, že máme za sebou x měsíců protestů, které nebyly úplně pokojné, střílelo se, byla tam národní garda v ulicích. Tady to hnutí, který ve své podstatě spíš podporuje demokratického kandidáta, je více doleva, tak naráží potom na takovou tu spíš výrazně pravicovou stránku voličského spektra, které podporuje prezidenta Trumpa. A je vidět, že v těch ulicích se tyto skupiny střetávají, zatím teda bez nějakého konfliktu a zatím bez následků. A nicméně je evidentní, že tyhle ty skupiny na sebe naráží, ale je to velmi lokální a velmi omezené. Pojďme tedy k meritu věci. Lukáši, myslíš, že se manipulovalo s americkými volbami, že docházelo k volebním podvodům, jak tvrdí prezident Trump? Mimochodem, vždycky, když to říká na kameru, tak některé televize stopnou ten přenos a nenechají ho to říkat nahlas. Ano, je to pravda. Některé televize totiž v podstatě veřejně deklarovaly svoji podporu demokratickému kandidátovi a obecně demokratickému spektru voličskému. A tudíž některé výroky prezidenta Trumpa v podstatě, nechci používat silná slova jako cenzurují, ale ve své podstatě je nepromítají dál. Když to některé stanice jsou výrazně republikánské a ty samozřejmě najíždějí ty rozhovory plné. A s tím, že co se týče manipulace s volbami, je to otázka. V takovéhle staré demokracii, která má za sebou několik staletí voleb, to by člověk nepředpokládal, nicméně ten vzniklý chaos s těmi korespondenčními hlasy, které docházely až do posledního dne voleb, byť některé státy to mají dovolené, některé státy to nemají dovolené, některé státy mají dovolené to, že musí všechny lístky být v den voleb už na místě, některé státy povolily, že můžou dobíhat, proto to počítání je taky takhle dlouhé, tak vzbuzuje určité jako otázky k možnosti dodávání hlasů nebo k možnosti toho, že někdo volil osobně nebo i poslal lístek. Rozhodně může vznikat zmatek s takhle velkým počtem korespondenčních hlasů, což je velký rozdíl proti tomu, když prostě lidi přijdou osobně k těm volbám v den voleb a každý odevzdá ten jeden hlas. To znamená, námitky tu samozřejmě jsou, objevují se případy, kdy se objevily hlasy lidí, kteří už nejsou mezi námi a tak dále. Samozřejmě při takovém množství hlasovacích lístků, které bylo odevzdané s rekordní účastí někde kolem 67%, tak těch možností zmatků je hodně. Na otázka, nakolik by tam byl nějaký možný promyšlený podvod v uvozovkách, to těžko si to dokážeme představit. V dnešním světě bohužel je možné už všechno. Jak je možné, že drtivá většina těch korespondenčních hlasů jde demokratům? Proč zrovna demokratičtí voliči tuhle formu tak výrazně preferují oproti republikánům? No, my už jsme si z toho museli začít dělat legraci, protože to je jediný možný postoj, jo? Že ty pytle jsou opravdu rozdělené na modré a na červené a že postupně jak nejdřív se začaly sčítat ty modré a potom teprve možná ty červené doběhnou. Jo? Ono to tak podle toho opravdu vypadá a je to komické. Celý ten trošičku takový chaos vyplývá hlavně z toho, že samozřejmě ty volby jsou strašně těsné, že to rozdělení je opravdu 50 na 50, ten stát je dokonale rozdělený. A to vidíte, ty rozdíly jsou opravdu v desítkách, někde ani ne, v desítkách tisíc hlasů. A to je vlastně celý ten důvod, že v podstatě tam potom jakákoliv složka hlasů, kterých třeba může být 20-30 tisíc, tak může být úplně rozhodující pro zisk prezidentského postu. Takže až takhle jako je to vyhrocené. A není ani na druhou stranu moc divu, pokud dojde na nějaký ten volební okrsek určitý procento hlasů, který v podstatě ten výsledek zvrátí a jsou to hlasy, které byly odevzdány někdy před měsícem a nějakými lidmi, z nich někteří jsou skutečně spochybnitelní nebo jejich existence, to je pak problém.
Když se vrátím ještě k tvé otázce, proč demokrati volili spíše korespondenčně, je to zejména z celkového toho postoje v průběhu té epidemie, který letos zažíváme. Je vidět, že voliči republikánů a obecně podporovatelé prezidenta Trumpa neuznávají až natolik nosení roušek, dodržování rozestupů. Ve své podstatě, nechci říct bagatelizují, ale rozhodně neberou natolik vážně tu epidemiologickou situaci, která ve Spojených státech nastala. Kdežto je vidět, že voliči demokratů a i v té jejich retorice to tak vyplývá, jsou hodně obezřetní, opatrní, nechtějí moc vycházet, hodně se straní. Je to znát, možná tedy zvítězila nějaká, řekněme, opatrnost v důsledku té epidemie, proč volili korespondenčně. Problém samozřejmě je v tom, že když se podíváš na spoustu těch států, tak vidíš, že jsou úplně červený. A to znamená, že ten venkov je celý červený, ale ty hlavní města jsou celá modrá a ty samozřejmě rozhodují v těch hlasech, protože v těch městech žije těch lidí mnohem více. To znamená, ta společnost není jenom rozdělená jako vyloženě 50-50 mezi republikány a demokraty, ale zároveň je hodně rozdělená mezi venkov a město. Teoreticky by se dalo předpokládat, že lidé spíše z toho venkova budou hlasovat korespondenčně, protože ve městě není zas takový problém obejít dva bloky a dojít do té místnosti, ale vypadá to, že většina korespondenčních hlasů je jenom v těch městech. Nevolilo se pouze prezident, volilo se také do Senátu, do sněmovny reprezentantů. Tomáši, jak vypadá situace tam? Tam to je zajímavé také, protože dojde velmi pravděpodobně k té situaci, že kongres bude skutečně rozdělený, to znamená, že sněmovna reprezentantů bude demokratická a senát možná, znovu říkám, opakujem, že vlastně nevíme ten výsledek, možná bude republikánský a v takovém případě by ten legislativní proces byl určitě výrazně zkomplikovaný a to je možná taky důvod toho, proč ty trhy v podstatě na to jakoby trošičku v tuto chvíli spoléhají a ukazuje se, že by to pro ně byla docela komfortní situace. Nedocházelo by k přijímání nějakých problematických nebo převratných norem, které by měnily to zažité prostředí. My jsme viděli už na burze první reakce. Mohli jsme si všimnout, že po tom, co se zvýšila pravděpodobnost na výhru Joea Bidena, že výrazně narůstaly ceny akcí technologických společností. Proč technologie fandí demokratům? Je to paradoxní. Když si vezmeme retoriku demokratů, který chtějí ty velké společnosti, jako Google, Facebook, Amazon, chtějí rozštěpit, aby v podstatě neměli tak monopolní postavení na tom trhu, tak ve své podstatě by se tyhle technologické společnosti měly bát. Nicméně oni výrazně rostly, zejména z toho důvodu, že ten Senát, o kterém teďka mluvil Tomáš, zůstane pravděpodobně republikánský a to znamená takovéhle velké zásahy do těch společností by Senát musel schválit. To znamená, v moment, kdy Trump vyhrožoval s tím, že je požene k odpovědnosti za jejich vlastně chování vůči lidem a za jejich monopolní postavení, tak k tomu pravděpodobně nedojde v tomhle tom ohledu a zároveň neprojde ani ten, bych řekl, ještě drsnější scénář demokratů, který by je chtěli úplně rozštěpit. Takže pro ty velké technologické společnosti by to mohlo být status quo a to je pro ně úplně nejpohodlnější pozice. Možná zejména z tohohle důvodu rostly. Je také dobré se podívat na to, že a i když třeba index S&P v prvním obchodním dni rostl o více jak 2%, tak více jak 50% těch společností v tom indexu bylo červený. To znamená, opravdu rostly jenom ty velké váhy. Plus samozřejmě k tomu je potřeba zmínit, že měli jsme tam společnosti jako Biogen, který v ten den rostl o 40% a obecně celý farmaceutický sektor na základě toho rostl o velmi velké množství a to samozřejmě mohlo taky ovlivnit ten index výrazně nahoru. Tomáši, jak je to se starou ekonomikou, průmyslem, možná jak je to ještě s ekologickými společnostmi? Fandili Trumpovi, Bidenovi, je tam vidět nějaká tendence? Taky tam je to poměrně dokonale rozdělené, zatímco ty dlouhodobé názory demokratů jsou výrazně, řekněme, proekologičtější a souhlasí s tím, jaká opatření jsou přijímána, zejména třeba v Evropě, tak ten republikánský postoj je konzervativní, ten se opravdu v některých momentech skoro dá se říci vrací k těm starým zažitým formám provozování velkých třeba energetických společností nebo těžařských a na těch sektorech se to skutečně promítá. Je to vidět, že
ty obavy z nějakých větších, z většího uplatňování ekologických norem na ty firmy mohou mít vliv. Ale já si přesto myslím, že to nebudou úplně ty rozhodující jakoby argumenty, že to je spíše takové agenturní vnímání toho, co se na tom trhu odehrává a snaha o to interpretovat nějak ty pohyby těch starých z korporací, o kterých asi mluvíš nebo na které míříš, ale že ve své podstatě budou rozhodovat opravdu taková ta reálná čísla, skutečné hospodaření těch kolosů a nebo třeba světové ceny ropy, to bude rozhodující. Prostě ropa, poptávka po ní nakonec určí ten vývoj a to hospodaření si každý musí zařídit. Konec konců většina z těch firm stejně už samozřejmě se snaží chovat výrazně jinak než třeba před 15 lety. A ten jejich postoj se mění velmi rychle a je samozřejmě proekologický, nebo snaží se být. Pojďme se trošku zavěštit, co bychom mohli od trhu očekávat do budoucna. Jsou tam nějaké vývojové tendence, na kterých se dá stavět? No, vzhledem k tomu, že máme za sebou několik dní poměrně výrazného růstu, tak bych očekával spíš nervozitu. Nervozitu plynoucí nejenom z těch průběhu těch samotných voleb, ať už Biden zvítězí v některých státech, pravděpodobně dojde k tomu, že a už byly podány žaloby na přepočítávání hlasů, to znamená, může dojít k určitému patu, kdy sice jeden kandidát vyhraje, ale druhý kandidát to bude sporovat a neuzná to vítězství, to samozřejmě pro trhy není příliš dobré. Může to zvyšovat nervozitu. Zároveň tady máme tu epidemiologickou situaci, která jako výrazně narůstá a po těch volbách se dá předpokládat, že to bude určitý katalyzátor pro v podstatě velké množství nových případů, kdy v Americe už máme 100 000 případů denně, což je opravdu rekordní číslo. Co samozřejmě trhy také může znervozňovat, protože to znamená potom další nějaký lockdown nebo ve své podstatě omezení té ekonomiky jako celku. Zároveň ten trh je výrazně nadhodnocen. To znamená, budou tady určitě panovat obavy z toho, že pokud by demokratický kandidát Biden vyhrál a bude se snažit rušit nebo případně modifikovat tu daňovou reformu a zvyšovat daňovou zátěž pro ty firmy, co zejména pro ty firmy z toho staršího sektoru, z toho výrobního, kteří vlastně přesměrovávali tu výrobu z Asie většinou, teda nebo z Mexika do Spojených států v rámci snížení nezaměstnanosti a federálních pobídek, hlavně daňových tedy, by mohli dojít do situace, že vynaložili spoustu nákladů na přesměrování té výroby a najednou budou mít vyšší daňovou zátěž. To samozřejmě potom může znamenat pro ty společnosti jako výrazné omezení zisku a pochopitelně další důvod k nervozitě pro trh jako celek. To, jestli k tomu dojde nebo ne, to samozřejmě je ve hvězdách. Pravděpodobně by to musel schválit Senát, který zůstává republikánský, takže tím se to riziko trochu vyrovnává. Nicméně i velké, když bych to řekl, váhy na trhu, jako je třeba Warren Buffett, upozorňují na nadhodnocenost toho trhu a vyzývají k určité opatrnosti pro další vývoj. Tomáši, co vlastně všechno stělesňuje Joe Biden? Jaká bude Amerika v případě, že se stane prezidentem a bude další 4 roky vládnout? Je dobré podívat se na ten jeho životopis. Je to skutečně politik se vším všudy. Působí v politice desítky let. Stál nebo byl hlavní oporou Baracka Obamy po celých 8 let jeho prezidentské funkce. Je to člověk, který má obrovské zkušenosti a pro mě reprezentuje takové to, řeknu, trošičku konzervativnější křídlo demokratické, protože pokud jde o demokratickou stranu a celý ten proces výběru jejího kandidáta, tak ten byl pro mě velmi zajímavý, protože jsme pozorovali celou řadu někdy až exotických postav, které, nebo jejichž názory byly poměrně extrémní, zejména vůči našemu biznisu. A proto Biden je pro mě volbou jako přijatelnou, protože patří k těm, kteří jsou skutečně mimořádně racionální a spíše konzervativní, než agresivní z hlediska prosazování nějakých výrazných norem. Než třeba jeho viceprezidentka, paní Harrisová, která zastává spíš tu progresivnější levici v tom demokratickém křídle. Nehrozí, že Joe Biden, vzhledem k jeho vysokému věku, nakonec tu funkci opustí a předá jí právě své viceprezidence?
Samozřejmě toto hrozí a je dost pravděpodobné, že se toho mnozí republikáni obávají. A z těch zpráv, které se dělaly v předvolebních průzkumech, tak to minimálně z toho republikánského venkova hodně zaznívalo, že ve své podstatě Joe Biden je už hodně star a že by nemusel vydržet tu zátěž a že potom by ho nahradila v podstatě, když bych to řekl, výrazně levicovější kandidát, a to je paní Harrisová. A myslím si, že to tam určitě zaznívá. Na druhou stranu dokážem si představit, že asi může mít americký prezident tu nejlepší zdravotní péči, která pravděpodobně na světě existuje. Tomáši, jaká byla Amerika za Donalda Trumpa? V čem se Amerika měnila za jeho vlády? Já bych neřekl, že se nějak výrazně měnila. On vedl tu společnost takovým, řekněme, příkřežným způsobem. Lidi si zvykli na výrazná prohlášení. Firmy se musely přizpůsobovat celé řadě velmi rychlých rozhodnutí, která ovšem ve své podstatě jim prospívala. A pokud jde o biznis, tak ten se těšil opravdu jako významným posunům kupředu a ti domácí podnikatelé američtí se mohli cítit docela bezpečně. Takže on přinesl výraznou míru jistoty pro obchodníky a pro trh obecně. Ta jeho prohlášení, která směřovala k některým globálním tématům, tak způsobila minimálně nějakou zajímavou diskuzi ve společnosti o tom, jestli opravdu máme velmi prudce směřovat spíš k takovým těm levicovým tendencím, anebo naopak, jestli se máme podržet toho konzervatismu a toho starého způsobu žití a přístupu k celé řadě témat. Takže on určitou mírou kontroverze dokázal rozhýbat spoustu odvětví, spoustu diskuzí ve prospěch nějakého dalšího pokroku. Když vemu takovou nejpodstatnější nitku, která se vlekla celým tím jeho funkčním obdobím, tak to jsou určitě vztahy, obchodní vztahy vůči Číně, které dominovaly trhům a v podstatě cokoliv se dalo svést na jednotlivá vyjednávání mezi Amerikou a Čínou. A to je pro mě příklad tématu, které bylo Trumpem významně pozvednuté. Bylo z něj uděláno absolutní politikum, které vnímalo obyvatelstvo obecně, a dá se říct všude na světě, a které ve finále přineslo jakýsi nový pohled na jednotlivé věci, na ty události, které proběhly, na to, jakým způsobem skutečně ten obchod a ty celní války probíhají a jsou uplatňovány. A tohle prostě není nic jako negativního, takže ten jeho zásah nedokážu určit, jaký je třeba na společnost, na jednotlivé obyvatele a na to, jak se cítí ten běžný Američan pod vládou Trumpa, ale pokud jde o biznis, obchod, o to celosvětové dění, o to jeho vnímání, tak tam si myslím, že rozhodně žádné škody, tak jak je mu někdy přičítáno, nespůsobil. Já bych jenom dodal, že to je hodně o hodnotách. A Trump si v podstatě sestavil takový jako jízdní řád věcí, který chce změnit v moment, kdy nastoupí do úřadu, a jednu po druhé v podstatě odškrtával. A byť jeho kroky vypadaly často chaoticky a zvláštně, tak ve své podstatě skutečně jakoby šel podle toho svého seznamu. Na to se dá zpětně podívat a je to celkem zajímavé čtení. A rozhodně ta jeho zásadní změna v tom prezidentském úřadu byla ta, že se snažil otočit tu společnost směrem k tomu patriotismu. To znamená, to jeho heslo Made America Great Great je ve své podstatě k tomu, že se snažil navrátit výrobu zpátky do Spojených států, soběstačnost Spojených států a vyzvednout opět jakoby tu americkou, nechci říct negativně nadřazenost, ale ve své podstatě tu americkou hegemonii v rámci toho světa. Aby zůstalo velmocí číslo jedna Spojené státy americké na tom geopolitickém dění, kde se to hodně mění. A to je rozhodně jedna základní věc. Druhá základní věc, hodně se snažil vrátit, řekl bych trochu reaganovsky, k těm tradičním hodnotám. To znamená, přeci jen hodně podporoval náboženství, hodně podporoval věc, která se týká tradičního složení rodiny, která se týká v podstatě i změny jakoby ve školství, návratu trošku k tomu patriotismu, a snažil se v podstatě odklonit tu společnost od těch liberálních témat,
od těch moderních témat, od těch různých izmů, kterými jsme dneska zaplaveni. To si myslím, že je ta zásadní věc. A pak taky samozřejmě snížil Američanům daně a řekl bych, že v rámci zahraniční politiky udělal víc věcí, než za ním udělal ex-prezidentů před ním. Nejedná se nejenom o jakoby sjednocení Blízkého východu, kdy země, které byly výrazně, bych to řekl, protiizraelský, s ním dneska mají domluvené obchodní vztahy, ale zároveň se výrazně vymezil, jak říká Tomáš, určité Číně, což předtím bylo spíš naopak za prezidenta Obamy, který s nimi spíš kooperoval. A zároveň samozřejmě, když bych to řekl velice vtipně, nám jako Evropanům trochu naplácal za to, jak jsme stále jakoby na Americe závislí a jak stále jakoby k ní v uvozovkách natahujeme ruku. Pánové, já vám moc krát děkuju za vaše postřehy. To byl náš americký speciál a určitě si pusťte i další videa nad věcí, kde například budeme probírat IPO. Děkuju. Pánové, že jste byli hosty. Díky za pozvání.